Ahoj, já jsem Eliška a je mi 36 let. A první otázka, která tady je, je, proč jsem vlastně Verču oslovila. Tak bylo to proto, jako mnoho z nás, a to boj s kilí a s nadváhou. A děkuji vlastně za toto jedné mé kamarádce Monči. Moni, děkuji, že jsi mě nakopla a nasměrovala mě správným směrem, a to jít na první takovou seznamovací bezplatnou hodinu funkčního tréninku, kde Verča všechno ukazuje, vysvětluje a seznamuje vás vlastně se základními cviky a s nastavením celého toho cvičení. Takže když bych to tak časově zhrnula, tak vlastně Verču znám zhruba 2,5 měsíce. Co se vlastně učíme na těch funkčních trénincích, nebo jak to probíhá, k čemu to pomáhá? Je to v podstatě asi to nejdůležitější, je, že mě to pomáhá být sama sebou, bojovat za sama sebe, naučit se v podstatě nějakému novému nastavení, což teda velmi pomáhá, protože z takového toho můžu, nemůžu, už mám nastaveno chci, nechci, což je opravdu takové jako definitivní, když si řeknete, že něco fakt chcete a jdete si za tím. Verča na trénincích funguje nejen jako trenérka, která vás pořád hlídá, kontroluje, jestli děláte všechno správně, poradí, ukáže, ale i jako v podstatě osobnostní kouč a motivátor v jednom, kdy vám opravdu pomáhá i s tím celkovým myšlenkovým nastavením, abyste se vydávali tou správnou cestou a nebojovali pořád dokola zbytečně. A je to sice krátká doba, ale těch 2,5 měsíce mi pomohlo velmi, a to k tomu, že se cítím sebevědomější, víc si věřím, nebojím se mít hlavu vztyčenou a bojovat sama za sebe. A velmi by vyhovuje Verči systém nastavování si týdenních cílů, kdy každé pondělí Verča vyvěsí na její stránky v podstatě příspěvek, pod kterým si my stanovíme 3 cíle, které jsou v podstatě dosažitelné, které jsme schopni zvládnout, ale můžeme si tam dát nějakou malou výzvu, která samozřejmě člověka trošku vyhacuje, motivuje k tomu, aby to zvládl. No a po týdnu v neděli si sám v sobě člověk vyhodnotí, co zvládl, co nezvládl, kde může už si přidat, nebo kde si může ubrat. Cíle, které tam čtu, tak jsou úplně různorodé. Každý si stanovuje svoje vlastní a to, co je pro něj zrovna ten týden důležité a čeho je vlastně schopen. Verču bych popsala jako naprosto úžasného člověka s pozitivním nastavením. Vyzařuje z ní obrovská síla, která vlastně dokáže vytáhnout nás z toho našeho věčného tápání a motání se v nějakém kruhu. Je úžasná motivátorka a vždycky je tam pro vás, poradí s čímkoliv v podstatě. A jedna z otázek, která tady zazněla, byla delší, a to, jestli dává Verča nějakou hodnotu navíc v porovnání s ostatními trenéry nebo výživovými poradci, kouči a tak dále. Tak musím říct, že ano, a to je právě to, že nerozděluje ty dvě aktivity, a to je to cvičení a jídlo a to myšlení, v podstatě 3 aktivity.
Vždycky je schopná vám na tom tréninku dát nějaký tip, radu. Po případě samozřejmě si můžete s Verčou sednout na nějaké soukromé hodině a pořešit v podstatě správnou životosprávu, jídlo a tak dále. A jaké jsou Verčiny silné stránky, tak to musím říct, že asi pro mě je to, že opravdu je pozitivně nastavená, ale hlavně je důsledná a to je strašně potřeba, důslednost je potřeba v životě. A já třeba obdivuju opravdu, jak každé pondělí a neděle tam visí ten příspěvek a mě to dokope k tomu, abych to celé si vyhodnotila. A to je opravdu to, co vás posouvá dál. A musím říct, že funkční trénink a Verču celkově bych doporučila na 100%. Má to smysl, děláte to pro sebe, ale je tam někdo, kdo na vás dohlíží, je váš rádce a dokáže vás zase trošku popostrčit dál, když už někde stagnujete nebo nevíte co a jak. A není se vůbec čeho bát. Já jsem měla ze začátku obavy, ale překonala jsem je a jsem za to teď strašně ráda. A nemeškejte ani minutu, ztrácíte čas.